Takže čau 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 lidi, vítám vás u našeho nového dílu, asi druhého, nebo prvního, netuším, z LoLka. Hrajeme AD Soraku, that's OP. A hraju jenom Dominion, abych věděl, jestli se to vůbec chytne. Protože, jako psali mi lidi, jestli bych netočil i ten, i právě LoLko. Takže se snažím vyhovět tím lidem a snažím se teda něco málo natočit, no. Já hraju teda tu AD Soraku. Proti tomu mě je Diana. Proti mě. Jak se to jmenuje? Diana, Master. Kdo ještě? Akali, Kha'Zix. Jo, zapomněl jsem říct, že tady se mnou. Martin z Czech Slovakia Bros. Čus. OP. Ty úplně držou hubu, kámo. Sorry, já jsem na tebe úplně zapomněl, že tady seš. já úplně. Už mluvit. Tak jde ta. Jinak teda čau lidi. Určitě hey, se koukněte na jejich videa, budou v popisku. Jsou to super videa, jak který, no. Ale tak občas se podaří, občas ne, že jo. Musím to říkat všude, no. Pojď nahoru, toto obsadit. Dobře. Ale ty minioni jsou moc silný. To utankuješ, já mám heal. Až budu mít ultinu, tak už to bude dobrý. Mám ultinu, takže můžem trošku zariskovat. Já taky, už mám ulti. OP, nice. Díky. Půjdem trošku help bot. Já si jdu pro bariéru. Není pořádně nerozsvítila ruka, už jsem to zabral. On to psal i do chatu, já si to vůbec nevšim. Odsaz no. Tak stane se. Tak jako my musí tady to, že jo, jako nevadí. Jo, pohoda. Za chvilku budu mít BF. Už běží tady ta kráva. Teď zabiju Akali. Tak ne. Až mě zabije Akali. Ty, já jsem nějaký velký. S tím štítem úplně hrozně OP. Ne, zase s námi jdu tu píčovinu. No, zau. Jo. Právě. Jaká hovadina. Já s tím beru hroznou damáž, ty vole. Co, ale jaký mega, až tak jo. Viděl jsi to, co jsem s tím bral? Jo. Já nesundám, já nemám edge, kurde. Jo, ale ty se fakt bojím, no. Já vím. A dík. Pohoda. Je mít Ečko, tak skočím. Oh, na koho to zkouší všichni? Au. Já jsem ani neviděl. Já jsem ani neviděl, kde jsem. No, nedá. Teda tu nedá, no. Akali, triple, to není dobrý. A jak to je, zase nebudem blbnout, ne? Takže to je mrtvá. Jasný. Jak jinak? Tink. A co jako, počkej, budu mít Ečko.
Dobrý. Nikdy si netroufejte na supporta. Jo, jo. Já jsem AD carry v týhle. Ty jsi support. V týhle tý, jo. Ale jinak je to support, víš co? Já jsem AD carry. Dělám prde. Kde jsi to slyšel, tyva, že by byla support Soraka? Tyjo, nevím, tyjo. Tak nějak si lidi šuškali. Lol. O, nepřijím. Asi jsem neměl brát Soraku. Ještě v pohodě. Jo, když Tristana bude stavit nějakou damáž nejenom a tak spí, tak to dám. Právě ti napsal, že stojí za mno. Jsi nepoužitelná. V Dominionu. Nepoužitelná, říkám, protože se Raka, víš co. Ne, že bych s tebe dělal ženskou, víš co. Pohoda, já jsem nepoužitelný, já to vím. No, když jo, proto killuješ, víš co. Ježišmarja. Ah, sorry, master. Sorry. Počkej mě, nechoď mě. Ne. Nepohoda. Myslel jsem, že pohoda, ale tak ne. To neměl dělat. Teď jsem řekl tu a byl ještě o smrti, protože já si nakoupím už lifestyle. Už než toho jdu to vyhrát. Lol, teďka mi došlo, že jsem ti mohl dát ultimu, no. A to by asi moc nepomohlo, co? To je jedno. To už nikdy neříkej, když jsi to neudělal. Co říkáš, že to je support? Tyjo, zase mega support tady pobíhá, vole. Co jako? Mám ti silence. Můj kill! Teď umřu. Neumřu. Další můj kill. Nice. Trošku vyždatý tady stane, ale tak jako. Co, stejně šli do mě? Yep, yep. Já jsem si to vytankoval, já si to zabiju. Jsem zase maličký. To je dobrá hra. Jo. Díky, dáváme úplně jak nic. Já jsem třetí. Jenom. Vidíš. Jenom ulti, až teď jsem si všiml. A stejně govnu. Jak to mi vyžrala. To je brutálně. Vůbec nevím, co jsem dělal. Já jsem se jenom otečil s kvěčkem a jednou mám kill. No, počkej. Pojď sem, já tě dám heal. Jo. Děkuju můj nesupporte. Jo, jo. Island 2. Oh, jsem mrtvý. Škoda, nevadí. Máš kill, ne? Nemáš. Chceš kill? To tam není co. Ty úplně jak v těch groteskách, který běháš dokola. Jak bych ti šel pomoct, ale je to... Hej, ale proč neběžíš k turetě? Já nevím vůbec. Jsi úplně odsázej. Ale já ještě uteču. Já už jdu ti pomoct už. Pohoda, já uteču v pohodě. Jaký namotalej. Ona vůbec nevěděla, tak, co se děje, kurva. Tak to je profi, kámo. Hej, kde je? Ne. Nice, oh. To bylo dobrý. Jsem, doufám, že natáčím, tyhle.
Proč? To bylo dobrý docela. Jak by to vyhrála? Cože? Co bylo profi? Moje ulti ne. Ale ty ne, se neangažuj. Já jsem profi. Ale hovno, moje ulti byla profi, jak si myslím, pak nemohl dohnat. Teď ty vole, teďka z mě zabije. Pavado. Se neangažuj. Ty support, ty se neangažuj, vole. Co má, jdu to vyhrát. Hned jak zabijou Tristanu. Docela dobrá hra. Ale jo, jako. Nestěžuj si. Já taky ne. Můj kill. Yeah. Pojď, no a teď... Oni mě viděli přes ulti. Proč se Tristana neutekla, ty vole? Zbytečný, to je blba. Zbytečný double. LOL ace. No, já žiju. Co je, já žiju, ty. Ty je mrý. Jdu se zvětšit. Žiju. Jí. A ty jsi jak čogat. Jo. Kámo, i zvětšenýho čogata ještě zvětšit, to by bylo cool. To byl OP čogat. Každý si veme svůj štít a jdem. Tak já ne, prej. Já jsem prej mrtvej úplně. Ty vole, tak to jsem posral. To ono. Takhle nakonec videa. Já čekal, že to stihnu, ne, to vzít. A tak to je jedno. Asi jdu angažovat. To je jedno. To je jedno, to je nemá už vyhraná hra snad. Určitě. No tak jako, my jsme vyhráli hru, kde jsme prohrávali snad 1-300, jako vyhráli jsme to. Tak. Čum ten master, jak mi sundá, čum na ně. Jej. Jo, pojď do mě. Bude nějaká sranda aspoň. Silence, sráči. Ty on mě ovidíte. Nahoře. Vidmil úplně neobsazený. To bych se vážně posral, jako. Sorry. Ej, už to vem. To se mi to buglo. Moje! To se budu třetí, ne? Předchozí hru. Jsem byl taky třetí. Kazik sundá, Kazik se skvělý. Jdu se zvětšit zase. Snad už, fakt. On si na mě věří, no to je blbec. Hovado. Au. Ty mi jdeš pomoct, aha. Aha, prej umřem. Kdo umře? Víš, kdo já jsem, tyvo, já jsem Soraka. Já neumím. Já mám kill. Oh, umřu! Umřel jsem. Lol, oni to ještě vyhrajou normálně. Face. Já jsem Soraka, já neumím. Yep. Ty vole. Like a boss. Jsem nečekal. On vydal, co vydal, ty vole? Počkej. No, pozdě. Já jsem zase třetí. O, teď je chvilka jen pro Martina, on je sticha. Jsem pěkný, krásný. Kecá. Chodím s tím do školy, znám ho. Kecá, pozdě. Lol, prý jsem pěkný. To ani nemusí vědět. Ani neví, co říká. Je, ona si myslí, že mě dá. To je vtipná. Ale vemu nám asi point. Já si srandu. A teď umřeš. Přežil jsi? Máš killy. Máš úplně triple kvadra multi kill. A nebo jsem já kill. Nebo jsi kill, no. Ne, prej ne. Já ho chci. Ne. Jo, to je můj. Mám kill. Mám kill. Mám kill. Jo, mám kill. Jsem dobrý, mám kill. Jdu si dát kill. Last kill. Tak tu mám... Tu mám nevyžeru, protože je neviditelná. Já přežila. Lol, tak docela dobrá hra. AD Soraka. Jo. A tak jako jsem nenaspíšný. Jo, já víc. Ale vyhrál jsem vám to. Jen tak mezi námi. A pak si se probudil. Jo. Tak já se rozloučím, jo.
Tak zase může být ticho jako na začátku. Dobře, tak čaute. Takže já se s váma loučím. Pokud se vám video líbilo, ta naše ADSoraka, určitě dejte like, dejte odběr, pokud chcete sledovat moje trollpiky i nadále. Samozřejmě točím i jiné hry, takže jestli vás baví, tak určitě odbírejte, napište mi komenty třeba, co mám natočit jako další postavu, mám jich fakt hodně, takže můžu točit, jak jen se mi zachce. Takže pro dnešek se s váma už vážně loučím a zase někdy, takže čau čau.